Tak první duhák je Soči. Takhle to tady vypadá. Tady most. Tak, frajer. Tady z téhle tůni je metrová hlavatka. Možná 90 cm. Vyjela mi potom struhovi. Řeka Soča. Tady Nikola. Tak, obejdu to a půjdu nahoru. Nejde přiblížit. Nejde přiblížit. Co? Ne, na nymfu. A tady je pěkný. Jo, velký. Prosím? Aha. Tím se nedá pohnout na té trojce. Neskutečně bojovné tady ty ryby. Ještě ne. Ten je pěkný, no. Ten je velmi pěkný. Duháček.
Jo, ten je fakt pěkný. Ten je kurva pěkný. No. Ještěšný. Další ruháček. Opět kolem 45 typuju. Krásná vojovná ryba, jako všechny tady. Egyarn zafungoval. A je tam frajer. Takový ruhák. Pěkný ruhák. Kurva drát. Ty vole. Ten je fakt nádherný, ale. To je luxusní, ty vole. To je luxusní. Tak pojď. Je tam. No, tak ten už bude mít 50. Ten už by mohl být 50. Už ti podal, to ještě nechci, hochu. Já si tě tady půjdu
Tam to jde brát. Krásná rybička, tyjo, tam má pade, přes pade. Tak, to je zatím největší dnešní. To je dnešní největší. Takový fešák.